frontu, doprava, směrem k obci Kolusuk. Tahle ošklivá bedna je generátor. Objevuje moře, protože Kolusuk je ostrov oddělený od Kronské pevniny průlivem. Dostáváme se k obci Kolusuk, to je těch pár baráků dole, 300 obyvatel na Nuku. Translační věž. To je záliv. Čí usud hotelu Kolusuk. No tam v dálce, pod tou vysokou horou vpravo, je mezinárodní letiště Kolusuk. Tam dvě letadla, jedno je vyhlídkový, to větší. A malinký, to je jakýsi Američana z Newcastle, který to lítá po světě s takovým letadítkem, který má 450 kg. Včera chtěl letět směrem na Island, ale byl takový vítr nad mořem, že se musel vrátit.